Dnes v číselné loterii Euromiliony za přítomnosti notáře losujeme tato čísla. První osudí. Sedmnáct. Sedm. Deset. Devět. Šestnáct. Dva. A číslo čtyři. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z pěti. A je to číslo čtyři. V Eurošanci losujeme následujících pět čísel. Šest, šest, nula, čtyři a šest. Všem výhercům gratulujeme.